Stej vydal nový video, byl jsem první ve Fizilandu. Škoda, kámo, chtěl jsem to být já, ale tak dobrý, když to nebudu já, tak se aspoň koukneme na tohle video. Dáme like, až po tom videu uvidíme, jaký to bude. Zajímá mě, jak to tam vypadá a hlavně, jestli to bude takový, jak to představovali. Je to první Fiziland od nějakého youtubera v Česku a Slovensku, takže zajímá mě ta kvalita provedení hlavně. Tohle je Fiziland! Kámo, to je Fiziland! Máme tady trampolíny! Oni mají trampolíny! Máme tady super jídlo, třeba Fiziburg! Jako to vypadá dobře to jídlo, i když záleží, jestli to bude za velkou cenu, podle mě určitě jo. Protože tohle je určitě Fiziburger, že jo? Moment! Počkej, fakt řekl Fiziburger? Trampolíny! Máme tady super jídlo, třeba Fiziburger! Jáš, Moment, to se měl říct hned na začátku, kámo. Dneska si jedeme dát Fiziburger a zaskákat si na trampolínách To byl můj lag, nebo? do Fizilandu! Fizi otevřel svůj vlastní zábavný park, možná trošičku po vzoru pana Bestieho. Zazávodíme si, zaskáčeme si, mají tam být nějaký arkády, nějaký automaty. Takže kámo, gamba ve Fizilandu! V tomto moment já bych se chtěl jenom omluvit Fizimu za svůj nevhodný vtip. Ve Fizilandu nedocházelo k žádným gambám, k žádným hazardním hrám. Prosím, Fizi, nežaluj mě. Za malý okamžik by se k nám měl připojit ještě Aaron Bedna. Kámo, stránky Fizilandu jsou Mají i stránky Fizilandu, to si děláš srandu. Máme tady první atrakci prolezačka, obří skluzavka, a to je jako masivní hodně, venkovní hřiště, herní automaty a tady dál. hezký, jsou docela Závodní dráha, trampolíny, zóna pro nejmenší. Aha, ok. Molitonová jáma, kámo, tohle je jediná věc, kam bych reálně šel. Molitonová jáma je top. Pak možná ještě Fiziland skákací hrad s bolískem. Tam bych taky možná ještě zabrouzdil. a kámo, hustý. Fiziland běžné vstupné, to znamená, že to je vstupné i pro dospělí, což Prosím. 6 dětí, 2 dospělí. 5 000. 12 000, 15 dětí, kámo, co to tady máš i různý plány. pro nás vlastně stálo 160 korun. Fiziland školní výlet tak 150 korun. Fiziland můžete tam mít narozeninovou oslavu za 5000. Fiziland permanentky. Fiziland permanentky, představ si, že máš permanentku na Fiziland a chodíš tam každou sobotu a říkáš si, co dneska budu dělat v sobotu? A já mám vlastně permanentku na Fiziland, takže... 1490. To nemá zase debilnice, ne? Není to tak blbý, kámo. Kámo, Není to tady podle mě vůbec, záleží, jestli tam jako máš nějakou omezenou dobu. Jestli ne, tak je to v pohodě. Arone, hybni kostrou. Čekáme na tebe, kámo. Měl jsi tady být v 9:40. Vzhledem k tomu, že od té doby jsem vstal, jsem se za 10 minut zbalil a přijel jsem, tak si pořád myslím, že na to, že jsem vstal o hodinu později, tak být tady o 5 minut později je skvělý. Takže drž hubu. Jak se těšíš na Fiziland? Já se těším, wow, štěstí! Yes. Kámo, miluju pauzy na párek. Na molce je nejlepší párek a ještě ten rohlík, jak je skvěle jakoby prokřupaný nebo udělaný. Miluju párky na molce. A za to dám like normálně hned už. Za malý moment tady na tomhle rohu by se měl objevit Fiziland, kámo. Jestli má kde to je, já to tady jako nepoznám. To je v Praze určitě někde, ale v Praze to nepoznám. je to tam! Kámo, to je fakt ale... No Libore, tak tohle To vypadá jak nějaký sklad nějakého Kauflandu nebo takovýho, vždycky mají takovýhle budu. je bomba. Kámo, jak jede kamera ty nabíječky? Já jsem kámo. Fiziland byl postavený pro mě. Dámy a pánové, Fiziho, prodej a návrhy, osvětlení. To je security brief. Mikuláši, nemluv vole, když mluvíme my do hajzlu. To je dost dobrý, kámo. Jo, je to... Já jsem si trošku myslel, že to nebude takhle jako hezký, ale kámo, s tím si regulárně fakt někdo dělá práci. A čum, jak je to obří a jak to tam Je to fakt obrovský, to není vůbec jako, Hodně velké. Já nemám reálně slov, kámo. Počkej, ještě tady, to je to ještě k tomu? Jo, to je k tomu, vole. To si děláš prdel. Čum, vidíš toho bolíska nahoře. A mě zajímá to, kolik do toho investovali jako celkově, doufám, že to někdy Fizi řekne. Protože kámo, ta budova musí stát ranec. Jako fakt ranec a zařídí tam všechno. Kámo, mě Tak to je ale banger. Kolik stojí custom skákací hrát nebo takováhle, vole, No, taky mě to vodní zajímalo. nějaká brána. Tohle je fakt hustý. Kámo, to, že tohle se jako udělá vlastně jako, mně přijde insane, by the way, ještě než tam vkročíme úplně. Jak ta hra, ta game na tom českém YouTube se posouvá, kámo. Jo. Kámo, neřekl si Je to toho crazy, ale... kámo. 5 roků zpátky Fizi dělal videa v takovým tom jeho, v tom písku, v tom areálu, v písku. A teď má vlastní Fiziland.
řekl si pravdu. Ještě tady dám takový rychlej disclaimer, jo? Lístky jsme kupovali online, kámo, já jsem sem dokonce volal na recepci, volal jsem Fizimu, psal jsem si s Anetkou, kámo, je absolutně v pořádku, že tady dneska natáčíme. Nepřijeli jsme sem jen tak, kámo, prostě na čumindu, neohlášení, nic, máme to normálně zařízený, mělo by to být v pořádku, aspoň v to reálně doufám. Jdem dovnitř, kámo, jdeme se podívat do Fizilandu. Lidi, na ten moment jste čekali, kámo. No dobrý, tady to končí. Seru na to, kámo. Já je mám s tebou, já jsem... Mikuláši, nemluv, kámo, když mluvím, kámo. Jsem koupil tady tyhle ty jako krásný, Anetka. Ukáž, počkej, to chci si koupit. Mikuláši, nemluv, kámo, když mluvím, kámo. Ukáž ty ponožky, no jasně. Ponožky protiskluzové Boris, OK, já bych si dal teda jako Anetku. No, to je jedno. Tyhle ty jako krásný Anetka ponožky, je super, že budu mít Anetku na svých nohou. To je věc, která se mi jako zase tak často asi nepoštěstí. Kámo, je to bomba, no já si připadám, abych teďka chodil na obláčku. Reálně se na to jenom podívej. To byla pěkně, kámo. To vypadá hodně dobře. To musel stát fakt jako ranec. A jako aj ten design vypadá dobře, prostě ta modrá s tou růžovou, s tou tmavě modrou. A tam fialová ještě jakoby v těch oknech, to dobře mi to líbí. Není potřeba nic víc jako co moc dodávat. Jdeme si hrát, kámo. Ukáž nějaký trik, kámo. Jenom si představ, že skáčeš na Fizim. Let's go! Mamma mia! I'm tired. Nic jsem si neudělal, zatím je to vyřešený. Lidi, napište do komentářů, kdo si myslíte, že z nás dvou vyhraje, kámo. Tohle je mega dobrá hra, jako. KO. Round 2. KO. Round 3. Perfect. KO. Dobrý, vole. Já chci na trampolín. Kámo, jdem na trampolín, od toho tady svede. Vy víte, že jsem dělal parkour starým. Kámo, já umím skákat. Kámo, se líbí, že prostě bylo jenom intro a musel kámo ukázat, že prostě nikdy v životě uměl salta. Kámo, nevím, o čem mluvíš. Real. Pojď. Jako musím říct, že i na to, že už... Já mám jenom dopředu salta, kámo, jako jinak já teda na salta moc nejsem a jako já jsem skákal a jak jsem měl udělat salto dozadu, tak jsem se posral a už jsem to v životě jsem na trampolínu nevkročil. Nejsem ta cílovka, 100% pro ten park, taky tak si to kámo, jako je to legrace. Kámo, koho by nebavili trampolíny, že jo? Ty si z těch trampolín, kámo, nechce. Tak pojď. Ten byl nádherný, kámo. Kámo, to je dobrý, jak se viděl. On je úplně komicky malej, kámo, proti ty. Kámo, já jsem pomalej na to. Kámo, to je strašně náročné. Tak pojď na to. Co je, vole, to zkusíš? Pojď, proč já mám jít blíž, ty pojď blíž. Já jsem Zůstaň 12 a tohle je Jackass, kámo. Co to je, nějaká ta? To se asi bude otáčet, ale mě hlavně zajímá jedna věc. Doufám, že ochutnají Fizzy Burger, pokud ne, tak budu hodně zklamaný, hodně zklamaný. Já jsem neviděl, jak padá, já jsem si šel jenom prostě. Nedrž to. To byl docela hard, ale jako to přejít. OK. Ještě nějaká nová atrakce tady bude. Fakt podle mě pro děcka, skvělý park. A ty trampolíny, jakože užili jsme si to i my dva, na to jsme prostě dementi, že jo. Zajdu tam nahoru a kámo, tam je entita za rohem. Takže... Ale já jdu touhle cestou, kluci. Dobře. Když jsem byl malej, kámo, lezl jsem vždycky nejvíc do těch věcí. Kámo, tady jakože Pardon, bludiště se lák? Ne. To lak jeho nebo můj? Byl si Ono podělaný, to je jeho kámo. lak. Aaron Entita. Kámo, byl si noklipnutý. A to jako reálně, když jsi prostě děcko a máš toho Fizzyho rád, tak si to musíš extrémně užít, ne? To je prostě prdel, jako reálně, i Stacy to užívá tady s tím Aaronem, nebo jak se jmenuje. A to jsou, kámo, dva dospělí lidi. Je bomba. Aarone, ale netočí se ta tyč. You spin me right round, baby, right round. Kámo? Jsem unavenej. Víš, co bychom mohli udělat? Ne. Rapový videoklip. Tady, kámo, uděláme rap, kámo, dejte tady 10 000 lajků a uděláme rapový klip, kámo. Collab s Fizzym. Kámo, uděláme collab s Fizzym na featu, kámo, uděláme klip Kámo, s Fizzym. víte, jak byl prostě Mr. Hood? Jak prostě Mr. Beast byl udělaný do té Hood verze. Kámo, uděláme Fizzyho Hood verzi a zadáme, kámo, strašně tvrdý rap. Real, kámo. By the way, Anetka se ptala, jestli přijede Aaron. A co? Kámo, Anetka si pamatuje Aarona? Anetka si pamatuje Aarona, kámo. Kámo, to není možný. Tak, kámo. Tak to je insane. Kámo, to, že mě zná Anetka, mi teďka zbořilo vesmír trošku, to jsem nevěděl, že se stalo.
Proč si myslíš, že jí mám kámo na nohou prostě? A netko, že si mě Dobrý, tak tuhle část bych možná trošičku přeskypoval. Tahle je trošičku jako... Tady je velká sluzavka, OK. Ukážeme sluzavku. Kámo, ty máš si dát ty nohy sem, vole. Kámo, nech mě jít, já jedu. Kámo, ty jsi úplný debil. Tak jo. Já pojedu s tebou, Půjdeš se mnou? Sedni si za mě, kámo. Ne. More, dělej. Kámo, sedni si za mě, Mikuláš. Zabijem. Sedni si za mě. Zabijem. Jedem? Tak Mikuláš se bíjí. Dobrý, jdem. Tady jsou už lidi. Tam už byli lidi nějací, tady. Takže já myslím, že to má jakoby jenom pro sebe, ale asi ne, no. Ty vole, Ukaž mi nějaký jako další Kámo, tě se atrakce. vždycky umět žonglovat a jakoby... A je, tady bude Jsi nějaký... plný čonklér, kámo. Jako myslím, že jste trošku přišel do Fizzlandu. Protože ve Fizzlandu jsi poprvé a naposled. Já bych chtěl ještě vidět nějaký ty atrakce, omlouvám se, že tady skrypu to video, ale prostě chtěl bych vidět nějaký atrakce. Zad. Udělal jsem si baby, Fizzy, očekávej žalobu, kámo. Fizzyland arkády, kámo. Yes, tohle bych chtěl vidět. Fizzland a jeho Kámo, gamble. trošičku mě mrzí, že jsem si pokazil to překvapení, když jsem kolem tohle z toho šel, protože jak si můžete všimnout, tady jsou, kámo, prostě jejich vlastní hry, celý, kámo, jejich interface je, kámo, jejich vlastní prostě. A to je hustý, já vím, jak tam byly 2 hry, nebo 1 hra. V té aplikaci jeho, ta fyziošlená výzva, ty tam jich je asi 5 nebo 6. Mají tady hry lovci klaunů, běž z kostek, jasně, asi nějaká klasika, kámo, skákající borísek, Aha, což taky je tam třeba 10, kámo, no. země láva, zombíci, překážková dráha, šílený nákupy, strašidelná továrna. Mají tady vlastně jako na výběr docela dost her. Kámo, těch je tam třeba 10 těch her. Aha. Tak jeď, kámo, Arone. Počkej. A to je docela cool vlastně to Prostě ovládání. nepamatuju vůbec, co to je. Nebo jako jaký to má, kámo? Kámo, Oba dva máme herní kanály, kámo. Kámo, musíme sem někdy přijet a udělat herní video z tohohle. Kámo, jak svině. Kámo, Počkej. je to celkem dobrý film. Neironicky, Fizzy, jestli někdy by tu jednu arkádu si nepotřeboval, kámo, koupím ji od tebe, neironicky, a vezmu si ji domů, kámo. Neironicky, to má celkem dobrý feel, jak to hraješ. Tak já jdu vedle tebe, kámo, asi jdu zahrát vedle tebe, počkej. Tak sleduj to, jo, kámo, dívej, jak už jsem jako ale vycvičený na to. Jo, to je ta věž z kostek a tohle není ta překážková výzva nebo překážková dráha nebo něco takového. To jsem taky hrával třeba 3 roky zpátky, jsem si to zkusil. Jako nebylo to špatný, ale jako chápu, že to prostě je náročný vymyslet nějakou hru. No. Nešaj mi na tyč, vole. Jak, kámo, oni ti všichni gameři drží ty arkádový ty joysticky? No to je docela jako crazy technik. Kámo, já jsem zakop jak svině z toho. Jasně, ty se musíš vyhýbat prostě. Jo, tohle jsem zkoušel, Nazbírat ten koruny a nákup, životy, aby šílený na konci, nákup. kámo, si neumřel. Kam mi se líbí, že ty sbíráš itemy, který reálně Fizzy prodává na e-shopu, by the way. To je docela cool. To chceš vyhrát, ano, co bys chtěl? vyhrát? Skibidi body set? Skibidi body se na Tady je i takový je to ten dost automat, jak tam něco hodíš a on, ta ruka ti to vyzvedne. To je hrozný scam, kámo, to je hrozná podělávačka. Co tam je za ceny? Jsem neslyšel zase. Nejen pro miminka, ale také na odřenou pokožku při sportu. Sudokrém Multi Expert. Pro každého. Nigger. OK, actually mě jako zajímá, co tam teda je, protože jsem asi Tak to neslyšel. dojebal, kámo. 20 korun úplně k ničemu. Nevadí, jdeme dál. Tak kámo, to je Co to je, kámo? Jo, to jsou nějaký postavičky, ježiši. her, že jo? Kámo, ne. Jako chtěl bych jednu vyhrát, bych to vystavil tady někde, počítači bych si ho hodil. Pojď, vole, vemí! Kámo, ale Vyšáčci chytil jsem jí dobře, tu vole hlavu. Přesunuli jsme se ven, kámo, pojď se podívat. mají venkovní hřiště, to tam vlastně bylo napsaný, ale to je hustý, kámo. Součástí tohle z toho areálu, To musel dělat strašně dlouho, a jako fakt třeba rok podle mě to musel jako chystat. tady, tohleto epický hřiště a tamhle, kámo, vrchol večera, ty vole, ať bubny zavíří, sleduj to, obrovský bolísek, kámo, kterýmu vlaje otřas ve větru. Mě zajímá, jestli ještě žije Borísek, protože oni ho dlouho už nikde nezmiňovali. Jestli už není v obláčku. Kámo, je to prostě dobrý. Co to je za atrakci? Tak tohle je blbý, kámo. Tohle je jak ten Tekashiho hrát, kámo. Takhle závěr z klipu. Ratatatata. Stej, napiš nový track. Kámo, hlavně víš, co je super? Že je to dimenzovaný na nás. Reálně jakoby já chci jenom říct, že si myslím, že moje váha je takový jako baseline toho, že to fakt vydrží. Jako je to tam fakt pěkný, jako fakt si myslím, že si s tím Fizz dal záležet.
Vypadá to dobře. Je to celý. Kámo, to je... Ty Což tam je ještě další skákací hrát. fakt dobrý, jak nebyl. Kámo, zase mám ten vlak. To je... Ale jako to Podle mě vypadá budu první pěkně. člověk, který si plásne s boiskem. Pojď. Ne. Tak nebudu, kámo, jsi vyšší. Mám to zkusit? Oficiálně jsem první člověk, který si plácnul s umělým bolískem. Jo. Skvěle. Je ten hrad. Kámo, kdyby se to dal ještě vodu. Tak kámo, to by bylo nejlepší, kdyby začalo pršet, kdyby se schoval, pak bys tam šel a pak by se projížděl, vzal by si třeba plavkem něco takového. Že se spálem. Jo, to je pravda, no. A ty máš nový kaloty, ty jsi v pohodě. Pojď. Letím, jo? No. Ne, to musíš tady takhle. Letím, jo? To musíš jakoby skákat úplně zezadu, naskočit a hned jakoby sem, aby se svezl ještě. No. Nemáš Bro, nemá strach, ten skill. Jo. Ty vole! Kámo, je to únavný, ještě jak paří sluníčko, ale vlastně... Tak jako když jsi v dlouhým, tak se nedivím, no. Kámo, chtěl jsem říct, kdybych byl malý, tak si to užívám, ale já si to užívám, i když jsem vole starý nebyl. No právě, to je úplně crazy. Tohle bude asi už konec videa, ale mrzí mě jedna věc, ty jsi neochutnal fizzy burger a fizzy hranolky a fizzy omáčku, fizzy tatarku. Takže to mi je jako líto docela, jinak jako líbilo se mi to tam, jako takhle to vypadá krásně ten fizzy, mně se to jako líbí a i jako ta růžová s modrou, prostě to podle mě k sobě mega sedí. Napiš do komentářů, co si o Fizzylandu myslíš ty a je teda jako škoda, že Stay neochutnal fizzy burger, ale třeba to ochutná nějaký jiný youtuber a na to si zareagujeme někdy příště. Napiš do komentáře, co si myslíš o Fizzylandu, jestli je to dobrý, špatný, nebo jestli je to už moc a Fizzy jenom chce vydělat víc love. To napiš do komentářů, měj se hezky zatím. Ahoj.